takový teplo jako vládný, to je pravda. Význiku. Jo? Takže já bych začal hovořit. Takže nacházíme se bývalé staničky v skladišti. Tyto skladiště byly součástí vlastně všech nádraží tady na Nogálce. Tohle bezdružický se zachovalo jako poslední a bylo určený k demolici, zejména poté, co teda zahořelo vinou nevíme koho. Našeho občanský združení ten objekt teda od majitele opravy železniční dopravní cesty odkoupilo a postupně jsme tady začali budovat muzeum té Logálky. Ono se bylo zachováno spousta věcí, které jsme měli po různu doma.